Tak jestli můžu poprosit, dneska 3 góly v přesilovkách, 1 v oslabení. Asi budete souhlasit, že hra v nerovnovážném stavu byla dneska tím klíčovým momentem zápasu? Je, tam si každý tým strašně pomůže a nám to dneska vyšlo. A my na to potřebujeme zítra navázat a udělat tady zítra druhý zápas. Je to první krok k tomu vyrovnání série. S čím půjdete do toho druhého zápasu, nebo do toho zítřejšího? Tak my jsme udělali jeden krok a musíme, ještě nám schází 3 a my si zatím půjdeme. Že Jihlava už se dostala na ten zítřek těma bitkama, že už tak jako se ladila. Jo, tak to je playoff, no, tak už víš, že to nedotáhneš, tak se chceš dostat pod kůži a to dělali. Těch gólů moc nedal v playoff, takže bereš to jako, že teď by to mělo přijít, že se teďka chytil nebo měl jsi nějak v hlavě. Že... Tak přijít, no, ty góly jsem nedával, to je pravda, ale tak nějak ten mančaft šlapal, takže jsem si z toho nic nedělal a já doufám, že to je jedno, jestli já nebo někdo jiný, ale když tomu pomůžu, tak budu jenom rád. Žikov dneska nevypadal úplně zase tak jistě, jak v těch zápasech, dá se říct, že není nepřekonatelný. Žádný gólman není nepřekonatelný, ale my mu to musíme co nejvíc nepříjemnit a tlačit to tam a věřit, že tam něco spadne. Jste sice Rostě hodně stříleli i nakladně, ale dneska jsme víc chodili do brány. Ty sám si byl v přesilovce před brankou, většinou jsi nahrávač. Byl to cíl, že jsi se stahl do toho slotu na střelbu? Tak něco jsme zkoušeli změnit a naštěstí to vyšlo. A já si nemyslím, že ani u nás jsme se netlačili do branky, ale spoustu střel nám chytali a byly to takové nepřipravené pozice, ale my prostě se soustředíme už na zítřejší utkání a dobře zregenerujeme a zítra jdeme znova na to. Ta tvoje branka ze samostatného úniku, jak vyplynula ta situace, že jsi se tam objevil takhle sám? Já ani nevím, já jsem se tam víceméně někde tak zapomněl a oni zastavili rychlý kontor na modré čáře a mi to tam vypadlo, takže asi tak. Asi jste si k tomu hodně řekli před zápasem, přijeli jste sem brzo, připravili jste se a pak dostanete góla z první akce v 52. vteřině. Co psychika potom dělá? No je to samozřejmě je to nepříjemný, no je to šok a zase musíme dotahovat, no. Prostě ty stupy musíme zlepšit.